Zbývá už jen 5 minut. Konečně dojedl poslední jídlo. Dokončím své přípravy, umyju křeslo, namočím houbu. Přivedou ho. V očích má výraz smíření. Je emočně na dně. Posadí ho na křeslo. Přečtou jeho poslední práva. Nějaká poslední slova? Prosím, pane, jsem nevinný. To už jsme všichni slyšeli. Skoro pokaždé. S úsměvem zmáčknu spínač. Málo kdy se mi poštěstí zabít oběť i vraha.